Rozhovor s favoritem skupiny. Abych to odložil až na po zápase. Po prvním zápase, dobře. Košíková. Abych chtěl dělat ukapené závěry, ale myslím si, že máme dost velkou šanci, tak na 2-3 body. No, záleží, jakého dostaneme bodce z Itálie. Ten to všechno může zkazit a zlepšit. No, já si taky myslím, že to bude všechno záležit na něm. Jako, ale... Velký soupeři jste na vejšku, každý měříte dost. Jako, že jo, Jiří? Samozřejmě. A Bára Prý je nejlepší nahrávačka v celé Itálii. No. Co, Baro? Nech to nepřeháněl zase, teda. Dalo by se to tak říct, ale... Síť kolem celého těla, co tě omotává na to životí. Polovina mapy, víš, potřeba je celá, kdež. Tě to nutí síť kolem celého těla, co tě omotává na to životí. Polovina mapy, víš, potřeba je celá, když tě to nutí nestát, ale jít a nadechnout se nad hladinou. A pak to nejde, no a pak to nejde. A jen to jako síť kolem celýho těla, co tě pomocává na to životí. Polovina mapy, víš, potřeba je celá, když tě to nutí nestát, ale jít a nadechnout se nad hladinou. Nadechnout se nad hladinou. Nadechnout se nad hladinou. Zase nadechnout se nad hladinou. A nebo se utopit v její kráse, když všichni o tom ví. A pak to přijde, tak to neumírat. A příznaky jsou takový velmi tlakový. Když mý srdíčko tuší, že buší pro tebe, do tebe se dostat. A pak to přejde. Nikdy neříkej, to nejde. A nikdy neříkej, že to nejde. Když je to jako síť kolem celýho těla.